Jsem fanda do Lega Tomáš, vítejte u dnešního vlogu o Legu. Jak můžete vidět za mnou, tak je stěna odběratelů, kterou jsem vám naposledy ukazoval, když tento kanál dosáhl 1000 odběratelů. Tak mám z toho radost a od té doby už se ta stěna odběratelů úplně vytratila a možná se ptáte, kam zmizela, proč už ji tady neukazuju a podobně. Tak na to bych vám rád v tomto videu odpověděl. Ale ještě než se k tomu dostanu, tak bych vám rád ukázal, kde jsem byl dneska. Dostal jsem se do Lego Storeu v Praze na Chodově a tady bych vám rád ukázal pár záběrů z toho, co se mi tam líbilo za sety. Tak na to se tady můžete teďka podívat. A v tom Lego Storeu, aniž bych doufal, tak jsem tam proskenoval minifigurky a jednu jsem si odnesl. Víte, co tam je? Tak je v tom Pastevec. Tak to jsem docela rád, že v tom Lego Storeu, kde to je vesměs probrané, tak jsem na jednoho narazil. A bylo to proto, protože když jsem to proskenovával tou standardní aplikací, tak to vůbec ten kód, který je tady, tak to vůbec nemohlo načíst, tak jsem použil ještě jinou aplikaci a ta mi to ukázala. Takže jsem rád, že jsem to zkusil ještě s tou druhou aplikací, že jsem to tam opravdu projížděl všechno a nic jiného zajímavého tam nebylo, tak možná právě tato byla nenaskenovatelná tou aplikací, takže jsem rád, že jsem ji tam takhle získal. A teď se vracím zpátky té stěně odběratelů, jak tady vidíte za mnou, jak to vlastně s ní bude dál. Tak když se na ní takhle podíváte, tak za každého nového odběratele tohoto kanálu tak jsem přidal jednu hlavičku. To znamená, že za mnou můžete vidět 1000 Lego hlaviček. Opravdu je to, kdybyste to spočítali, tak je to opravdu přesně 1000 Lego hlaviček. A to samozřejmě něco stojí a proto už jsem si říkal, že už nechci dál dávat další peníze za tyhle ty hlavičky, pokud si to nějakým způsobem propočítáte, kolik ta hlavička stojí, vlastně jsem kupoval nové hlavičky, tak můžete vidět, že opravdu v tom je poměrně docela dost peněz a dál už to prostě rozšiřovat nechci, jsem si říkal, že už to prostě takto stačí. A měl jsem v hlavě několik možných variant, co potom udělám, až dosáhnu toho 1000 odběratelů. Když jsem to tak jakoby o tom přemýšlel, tak jsem si říkal, že ani jednu z těch variant, kterou mám v hlavě, nebudu realizovat. Například to, že třeba bych snížil, že nebude jeden odběratel, jedna hlavička, ale 10 odběratelů bude jedna hlavička. To znamená, že bych to zredukoval a zase bych tam začal přidávat. A to nějakým způsobem se mi úplně nelíbí a tohle s tou cestou nechci. Tak jsem si říkal, že u toho 1000 prostě skončím a tu stěnu už takto nechám a už to dál prostě nebudu řešit, protože všechny ty varianty, o kterých jsem přemýšlel, ještě jakoby třeba další, tak jsem si říkal, že prostě realizovat nebudu a tímto prostě ta stěna skončí. Na jednu stranu je mi to líto, protože bych třeba dál rád postupoval, by mě i zajímalo, jak to bude dál, třeba ta stěna by se rozrůstala, ale už to prostě není dál reálný a udržitelný. A navíc taky už ta stěna docela je taková, že když se tak na to podíváte, tak už je to takový docela vachrlatý, tak nevím, kolik těch pater by se tam ještě dalo přidat, aby se to nějakým způsobem nezbořilo, nebo to nespadlo, nebo se to prostě nerozpadlo. Takže ta stěna, co vidíte za mnou, tak prostě už skončila, už ji tady dál nebudu ukazovat, a nějakým způsobem ten účel tomu, jak jsem to tady budoval, různě jsem to postupně ukazoval, tak posloužila, tak za to jsem velmi rád. Ale když jsem tu stěnu budoval, tak jsem si říkal, že určitě ji využiju na to, že součástí té stěny bude soutěž. A to už mám vymyšlenou i jak to pojmu, takže ještě v jednom videu se tady tato stěna objeví a bude s ní udělána soutěž. Tak proto určitě sledujte tento kanál, protože tam řeknu více a bude to poměrně docela zajímavá soutěž
o zase nějaké zajímavé LEGO, takže to vám řeknu později v nějakém z těch dalších videí, které se na tomto kanálu objeví. Ještě jsem vám chtěl ukázat, že u stolu, kde natáčím, mám tyto dvoje šuplíky s dílkama. Jsou tady spíš ty menší a drobnější. A jak můžete vidět, tak už je to poměrně dost přervané, že se mi sem už toho moc nevejde, tak jsem tady ještě musel trošičku rozšířit o jedno patro. Jsem tady dokoupil tyhle ty prázdné držáky na další dílky a chtěl bych to tady trošičku víc rozprostřít, aby to už nebylo tak přervané. Když se tady třeba podíváte, tak ve směs už je to hodně přeplněné. Tak bych to chtěl víc tady rozdistribuovat a ještě tady mám nějaké další LEGO mixy, z kterých ještě mám další dílky, a většinu ještě těch větších dílků mám někde jinde, tak bych to chtěl nějak trošičku líp rozvrhnout, abych tady k tomu líp mohl, když něco prostě stavím nebo hledám nějaký dílek, abych to měl pohodlnější to vyndavání. Protože tady třeba se můžete podívat, že některé ty šuplíky už pomalu nejdou ani otevřít, takže to mě čeká v těch asi následujících týdnech, abych to ještě tady poupravil, aby to bylo takový příjemnější to hledání těch dílků. Mám tady tento oficiální set, který vypadá takto. A já jsem v jednom LEGO mixu našel tuhletu korbu ve žluté barvě, tak jsem postavil tuto sklápěčku, která vypadá zase úplně podobně, jenom jsou tam nějaké drobné odlišnosti. A tuhletu sklápěčku bych chtěl umístit ve svém LEGO městě. A tady ještě se můžete podívat na její funkci, dá se tuhletu takhle vyklopit a vysypat. Takže to bych tam dal v LEGO městě u té silnice, jak je rozpracovaná. Takže k tomu to mám. Tak jsem rád, že jsem si ji takhle složil a že jsem využil ty dílky z LEGO mixu, který jsem tady měl. Tady mám ještě tento dopis od LEGO. Můžete vidět, že tahle obálka je taková jakoby hodně tvrdá, tak to je super, protože v té obálce jsou samolepky. Ty tady můžete teďka vidět a jsou k autu Ford Mustang Dark Horse. Ty vlastně jsem vám v jednom v tom minulých vlogu ukazoval, jak byly chybný. To tady můžete i vidět. A teďka mi dorazily tyto nové, když jsem to reklamoval od LEGO. Tak to je super, i fajn, že to posílí v téhle tvrdý obálce, že se ty samolepky nezmačkají. A já určitě to v tom svým Fordu Mustangu upravím vyměním, aby to auto vypadalo 100% hezky tak, jak má. A to už se dostáváme do závěru tohoto vlogu o LEGO. Nezapomeňte mě sledovat, protože hned následující video bude zmiňovaná soutěž. Tak já se budu těšit u dalšího videa. Fanda do LEGO Tomáš se s váma loučí. Ahoj.